Tak podle stročního popisu to by měla být trojúhelníková nerovnost. Takže dostanu nějaký pol a... Dostanu nějaký pole. Takže existuje tam skupina bodů tak, aby platila trojúhelníková nerovnost. To znamená, musím najít jednu stranu, aby součet těch dvou byl delší než ta moje jedna. To znamená, vezmu si tu nejkratší stranu a součet těch dvou nejdelších. Potřebuji mít za ruku, že jsou to aspoň tři, že? Což nemám. To znamená, pokud len A je menší jak 3, tak bohužel ne. Jinak velký A. Jinak Ačko si zetřídím. A ty dialogy budou X je a YZ budou ty nejdelší. Pokud a teďka return, že Y plus Z je větší jak X. Může to být záporný. Jo. Tak a ještě bych měl udělat filtr, takže B řekněme. Takže takhle jsem se z toho vybral schůdné prvky. Jsem málem pojel hned na začátku.
Tak, zkouška. A tady je to dál nedál spíš. Co jasně. A je tady docela rozplyzlý. Takže asi existuje hodně různých způsobů, jak tady selhat. Že není dobré. No, vínavý jak šandy. Protected van. To je divný. Dělají jako kdyby čekali, že prázdný má vrátit jedničku. Ale pokud pro všechno než co třeba takto. Bude to porovnávat reference nebo hodnoty? To mě zajímalo. Hodnoty. Překvapivě. Takže pokud
přáli, no. Podle mě to bylo rozumný. A. Zajímavý. By to mělo být menší, jak jen. To je divný. A když jsme u toho, tak 4 je 8. Tady je jenom 6 těch prvků. Tak já vyhodím tenhle test. Pokud to platí takhle pro ten nejmenší, to platí pro všechny, jo. Tak možná to je špatně. Nejmenší je 1. Nejdelší jsou 10 a 50. Aha, jo, to je blbost. Vezmu tu 50. To je nesmysl. Co já chci? Chci nejkratší, chci nejdelší.
To je spíš tak, že já chci podobně dlouhý. Dvě, které jsou podobně dlouhé. Třeba zkusit to nejdřív z nejkratších a pak z těch nejdelších. Je tam nějaká logika. N log n. Najít nějakou délky n. Hledat v tom. Tohle mi zabere log n. Když bych chtěl n krát hledat, tak to je taky n log n. Takže já můžu pro každou tyč nějaké délky dvakrát něco hledat. Takže když pro každou tyč se pokusím najít nějakou, která má co nejpodobnější délku, ale není to ta stejná. To by se dalo. Má Python. Binary search knihovně. Jo. Jestli je to dobře, to je ani mělo stačit vyzkoušet všechny trojce po sobě.
dává trochu smysl. Tak a tady stačí testovat jenom jednu věc. A to... Ne. Šance řazeny. To znamená A, B, C je B. Od Takže toto musí jít jedno za, jo, takže poslední index je tak ne, tak musím od nuly. A tady půjdu od I plus 3. Nějak takto. Tak pokud to je nejkratší Ačko, C minus A je
menší jak B. Tak vrať 1, jinak vrať 0. Jdete na to. Tak, chvíle na pěti. Juppie!